je synem herečky Daniely Bambasové. Narodil se v Uherském Hradišti, ale od 2 let vyrůstal v Českých Budějovicích, kde také v roce 1999 absolvoval česko-anglické gymnázium. Po roční stáži v Rakousku vystudoval Damu v Praze. Účinkoval v divadle Bez zábradlí. Hostoval v divadle Pod Palmovkou a od roku 2004 je v angažmá v divadle Na Vinohradech. Mezi jeho nejznámější práce patří role právníka Petra Černého v seriálu Velmi křehké vztahy.